Takže tady lidi, vítám vás z tohohle našeho dalšího videa a dneska tady máme další challenge a je to, podívejte se sami, je to 6, 2, 4, 5, no 6 sklenic vody musím vypít. A je tady se mnou moje ségra. Dobrý den. Tak mama, jak pozdrav, ne? Dobrý den. Nazdar, ne? Nazdar. No to je lepší. No takže já jsem tady, že jsme mohli začít a ty buď potichu. Ani slovo. Takže, co? No jasný. Takže začínáme a potom pustím nějakou hudbu na odreagování, abyste na mě nemuseli čumět, protože tady to asi fakt nedám. Takže se s váma prozatím loučím a tak teda potom se uvidíme, no. Yeah. My number one, Alexander Stan. That's right. Yeah. Carl Britt. Take it. Let's go. Hey, you're one in a million. In my heart, did I love you so brilliant? Girl, I've missed your love and your feelings, hon. I never knew that you were my special one. Since you left me, I was the lonely one. Looking for that girl, one in a million. To dance with you tonight while we chillin', hon. So I guess I'll finally find my billion. Every time you come around, oh no, million, 'cause love can bring me down in a way that I can't explain. Yeah, love can bring you down, I know for sure. Check it. Oh no, oh no. Oh no, million. Yeah. Oh no, That's right. Oh no. Hey, you're one in a million. In my heart, feeling love, you're so brilliant. Girl, I've missed your love and your feelings, hon. I never knew that. Takže lidi, to by bylo všechno. Ale Bylo to, nebylo to 6, byla trochu změna, bylo to 2, 4, 6. Mám takový pocit, že 7 sklenic vody, protože já jsem tady ještě 2 nechal. 9 bych jich fakt nedal, to by asi prasknul žaludek, ty vole. No nevadí, takže já se s váma pro dnešek loučím a očekávejte další extreme hardcore, mega, tyhle, nevím co ještě.
prostě megavlog, kde budou zase nějaký prasárny. No tak nevím, no tak s váma asi loučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like a popřípadně odběr. Když můj kanál dosáhne asi tak okolo 20 odběratelů, tak bude nějaká soutěž na Minecraftu, nějaký ten gift code, nebo nevím, o game mode na nějakém serveru. Na mém serveru, že jo, no. A nebo udělám soutěž, že můžete se mnou natočit nějakou mapu, nebo prostě soutěž o intro, nebo nevím o co, o nějakých třeba o tuhle čepici a tak hlavně lajkujte, odbírejte a nespamujte jako příliš do těch komentářů a já se s váma loučím a moje sestra taky, takže pozdrav. Nashledanou. Už mě nesertý. Dobrý den. Tak nazdar, ne? Nazdar. To už ty. No takže my dva se s váma loučíme a u dalšího videa se uvidíme. Čego.